Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete opravit, pokud vám nejde spustit hra na Steamu. V tomto případě se podíváme na hru GTA 5. Mně osobně se tady stalo u hry GTA 5, že když dám spustit, tak hra se spustí a po chvilce se zase vypne. Ukážeme si tedy, jak jsem to vyřešil. Půjdeme takto do knihovny, na danou hru klikneme levým tlačítkem a dáme vlastnosti. Zde půjdeme do menu a vybereme možnost soubory a klikneme tady na ověřit integritu tu souboru hry. Když na to kliknete, tak bude probíhat ověřování a když se to dokončí a spustíte hru, tak už by to mělo fungovat. Mně osobně tato metoda fungovala, ale pokud máte nějaký jiný problém, tak vám fungovat nemusí. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si to zase napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.